Ahoj. V dnešní jednohubce se podíváme na knížku Borovicové ostrovy. A na konci vylosuju vítěze, no a nebo spíš asi vítězku knížky, kterou jsem dala do soutěže na svém webu. Nebude to konkrétně tento výtisk, ten jsem si koupila v podstatě skoro přesně před rokem, bylo to v březnu a v zápětí mi dorazil druhý přímo od vydavatelství Paseka. Takže svoji knížku si nechávám a tady tuhle tu druhou, kterou jsem dostala jako recenzák, tu vám ještě nevybalenou přímo od Paseky pošlu. Takže pokud je tam nějaké překvapení, budete to mít i s ním. Borovicové ostrovy je hrozně zvláštní příběh. Odehrává se v Japonsku, ale autorka je Němka, čímž možná malinko připomíná naše české Probudím se na Shibuyi, se kterým má společnou i takovou trošku kontemplativní náladu. Ale v tomhletom případě je to příběh vysokoškolského profesora, kterému, stručně řečeno, rupne v bedně. Nějakým způsobem přijde na to, že je mu jeho manželka nevěrná. Pravděpodobně není, ale co my víme. Zbalí se a prostě odjede do Japonska. Tam úplnou náhodou potká mladíka, který se snaží spáchat sebevraždu. A začíná taková zajímavá pouť. Ta knížka není příliš obsáhlá, ale každopádně stihnou společně projet několik míst. Zároveň se celou tou knížkou prolíná motiv haiku, protože ten hrdina si ještě na letišti koupí knížky od Matsua Basha a to jak jeho haiku, tak i jakýsi cestopis a on se potom snaží tu jeho cestu zopakovat a do toho píšou i haiku, píšou svoje haiku, nová, snaží se k tomu přimět i tedy toho mladíka. Jehož jediným úmyslem je sebevražda. Nemusíte mít obavu z toho, pokud neznáte japonské prostředí. Ta japonská nálada tam cítit je, ale není toto úplně hlavní na té knížce. Je spíš taková přemýšlivá, i používá hodně zajímavý jazyk, který možná ne úplně každému sedne. Takže z těchto důvodů tohletu knížku nemůžu doporučit úplně každému. Pokud máte takovou kontemplativní náladu, tak určitě Borovicové ostrovy doporučit můžu. Pokud máte radši něco akčnějšího a méně filozofického, tak se radši podívejte po něčem jiném. No a kdo bude mít šanci si tuhletu knížku vyzkoušet? Mám tady své tradiční osudí, které tímto spouštím. A knížka Borovicové ostrovy poputuje kluci. Takže zdravím a těším se u dalšího videa zase někdy. Ahoj!